No tak myslím si, že jsme dneska viděli velice kvalitní zápas, minimálně divizní úrovně, nahoru dolů útočný fotbal. Byli jsme šťastnější nakonec, když jsme prohrávali 2-0. Dokázali jsme zápas otočit a myslím si, že zaslouženě zvítězili, protože jsme měli několik dalších příležitostí, i když samozřejmě soupeř taky, ta kvalita tam je jednoznačně. Čili říkám, velice, velice zajímavý zápas a se šťastným koncem pro nás. Vytvořili jsme si, myslím, víc šancí a zaplať pánbu otočili to nepříznivý skóre za stavu 2-0. Jsem rád za kluky, musím je pochválit. Prohrávat 2-0 a pak to takhle otočit, klobouk dolů a velice důležitý vítězství pro nás a myslím si, že zasloužený. Myslím si, že jsme dneska si nezasloužili prohrát, ale zase beru to, že jak minulý, tak i dnešní zápas je pro nás zase nějaká lekce z psychologie, kdy se dostáváme pod tlak psychický, když vedeme, tak znejistíme, místo toho, aby jsme se posunuli v těch emocích do nějakého pozitivna a chtěli to utkání vyhrát, tak nás to začne svazovat a potom vyrábíme chyby, které nás stojí utkání. Tak nehodnotí se to dobře. Vlastně je to druhý zápas za sebou, kdy jsme ztratili vedení v druhém poločase, vždycky máme nějaký výpadek, ve kterém prostě během 10 minut dostaneme 2-3 góly a pak už prostě to honíme. Prostě se nedá omluvit takovýhle výpadky. Tak hodnotí se nám to dobře, protože jsme vyhráli 3-2, i když teda byly to nervy. Myslím, že začátek jsme prospali, i když jsme měli pár šancí, mohli jsme dát, ale zaplať pánbůh se štěstí tentokrát obrátilo k nám a vyhráli jsme, no jsme na to rádi, protože tady se asi bude těžko vyhrávat. Pro nás bude každý zápas těžký, my teď hrajeme většinu zápasů s vrškem tabulky, čili každý zápas pro nás těžký. Samozřejmě viděli jsme o kvalitě Dukly a čekal jsem těžký zápas, což se potvrdilo a jsem šťastný, že jsme to zvládli. Tak my musíme zapomenout na to, prostě na tyhle zápasy, které jsme prostě si sami prohráli a musíme brát každý zápas jako nový zápas a chtít prostě vyhrát. Nic s ním dělat nemůžeme. My si prostě jedeme svoji srandu, jak říká Čapás, kapitán náš. A opravdu chceme vyhrát každý zápas a uvidíme, jestli ztratí dneska nebo nestratí, ale tak když tak se to rozhodne, třeba s nimi vzájemný zápas. No. Samozřejmě o první místo je vždycky těžký hrát a máme to ve svých rukách, hrajeme, uvlížíme se na sebe, chceme bodovat ve všech zápasech a zatím teď držíme vítěznou sérii až na ten první zápas tak s Admirou, takže myslím si, že dobrý. No, tak nám přinesl spoustu nových zkušeností, spoustu těžkých utkání, na které ti kluci nebyli zvyklí, v podstatě ti, co si to vykopali. Jo, a potkáváte se s kvalitníma soupeřama na kvalitních hřištích a je tam prostě rapidní skok a co přinesl náš tým, doufám, že hrajeme fotbal, který se líbí divákům. Thank you.